A ještě máme 140 minut. No, hlídej, já se tady rozhlídnu. Začalo nám druhé čtvrtfinále Čelákovice Šacun. Pavle, není tamhle, Pavle, není tamhle zásuvka, není tamhle druhou zásuvka. Já se jdu zeptat do skala, to tam stejně musí. Tak to kopni, on to vlítne. Stav 5-2 pro Šacung. Thank you.
Stav 7-6 pro Šacung. Stav 7-7. Stav 8-8. Čelákovice vyhrávají první set 10-8. Čtyři zápasy ještě budou. To je málo. Mám ještě hodinovou, no. Jedna. No, tak nebudeme mít na vyhlašování. Stav 2-2. Ja,
Stav 5-3 pro Šacu. Druhý set, 10-3 pro Šacung, stav 1-1 na sety. Stav 3-0 pro Šacu. Thank you.
finále budu chodit, takže... Teďka se ti to zpamatuje. A my jsou tak, oni tam ještě dvě hodiny jsou, ale na tu chvíli to potrvá ještě. Večer vidíš to tam, přesně. No 119 minut. Jo? Dobrý den. Paráda, děkuji. Nabíj to, jo? Jo, jo. Dobrý den, musíme říct, aby nám to nikdo nebrý. Sedm čtyři Čelákovice. Čelákovice, Šacung, 7-5. Podrazím nohu. Devět, osm, Šacung. Deset, osm, Šacung vyhrává 2-1.